Po někomu padnou lepší A dáme věci. ty mobily k sobě. Tak pojď, dáme to tak. Počkej. Já se najedu už startup. Počkej. Tak každý si pojď. 3, 2, 1 teď. Hyper. Skin na Stu. Já jsem ho kupoval nedávno. Druhá. 3, 2, 1 teď. Hej, já už mám 2 hyperčárčky. Zatím jako špatné. Ty 2 skiny. To myslím, má se trochu málo. Wow. Bolám. Ty už máš 3 skiny a 1 a 2 hyperčárčky. Tak teď každý od toho druhého. Počkej. To stejný. Ty vogo, co? Please, já prosím, Brawlera. Ano, počkej. 2. Můžu? Jo, pojď. Takže co první je? Oh, Arty! Wow, ale ten stojí 149. Arty, ty kokos! Říkám.